třeba dezinformací o Lieto Medvedu, jaký věci jsou tam dobrý, co přesně v tréninku dát za série, za váhy, za cviky a pak nějaký různý vlastně věci, třeba pasek a magneska, takové věci. Jo, mění se prostě o tom, co se od toho tréninku hodí a čemu se vyvarovat, jakým chybám a takým věcí. Takže první týden se začíná, že je nejlepší si zkusit maximálky na bench, na dřep a na mrtvý tahy, jo, maximálky. A potom je s váhou 100%, kterou vlastně zvednete pětkrát, jo. Takže určit si to nějak tak zase, aby to nebylo moc lehký, ale zase, aby to nebylo moc těžký, protože každý týden budete přidávat, jo. Zhruba těch 5 kilo. Jasně. Občas je víc, jak to vyjde. Ale ne, udělat to hnedka na začátku těžký, aby se pak vlastně při čtvrtém týdnu... To už nedali. No, jasně. Jo, takže určit to je to správně. Takže první týden se začíná vlastně tak, že první den se jede bench, jede se přítahy v předklonu a jedou se ramena, na jeden cvik na středy, 3-5 sérií, jede se jeden cvik na bicepsy, taky 3-5 sérií a jede se jeden cvik na triceps vlastně, jo. Takže první týden začínáte na nějakých 10 sérií. 10 sérií, z toho 2 jsou golden a 8. Jo, takže 10 celkově, ale 2 série, ty první dvě na tom benchu a na přidávání v předklonu jsou vlastně první 2 série vždycky golden, což jsou vlastně ze... Je tam je to jednotlivé rozdělení, jestli je to bench, mrtvý tah nebo dřep, tam je nějak 85 a... 90% nějak. No, to si myslíte. S tím se odjedou 2 série, jo, a potom se zhodí 10% z té váhy a jede se 8 sérií první týden. A každý týden takhle navyšujete, až skončíte potom na těch 15 sériích, jo, ten čtvrtý týden, to je na 14-15 sérií. No a u toho dřepu a mrtvýho tahu, vlastně můžete dát první týden třeba 6-7 sérií, protože abyste to zase nepřepískli. Jasně. A zase další týden dát těch 11. Hlavně při tom tréninku, než to tam začnete klepat ty váhy, tak určitě se protáhnout. Teďka si říct něco k tomu. Takže určitě bych doporučoval cvičit ze začátku, aspoň ze začátku, když se rozcvičujete, abyste se zahřáli, tak v teplém oblečení, určitě mikinu, tepláky, jo. A boty, ne žádný boty, ale ne žádný krok, si to krabina. Klidně můžete mít termo, já třeba někoho na sobě nemám, ale mám si balé přesně. Jo, termo, prostě abyste byli v teple, zahřáli klouby, aby vyvaral se zranění, je to fakt těžký trénink, jsou tam základní cviky, jede se tam hodně těžký váhy, ale je to hodně dobrý trénink, protože jako... To hlavně síla jde nahoru, objem taky, tam já jsem super. Můžete přijat trošku se krmu, ne třeba hodně, ale jenom zlehka, abyste měli to vydat k tomu tréninku. No, takže tak. Hodně důležitá věc, si rozebrám ty věci, co jsou hodně důležitý. Takže určitě teplý oblečení, to je hrozně důležitý, cvičit v teplém oblečení. Druhá věc, opasek, furt na sobě, furt. Jo, má to svý klady, má to svý zápory. Kdo cvičí bez opasku, rozšiřuje si pas, což asi víte, takže někteří, ale zase, když potom máte furt opasek, tak ztrácíte stabilitu jako těla, jo. Takže má to svý klady, svý zápory. Každý si musí učit své priority, ale já cvičím teda s opaskem, no. Aspoň ty základní cviky, neříkám bicepsy, tricepsy a ramena cvičit s opaskem, jo, to ne. Ale určitě bych cvičil s opaskem bench, určitě přítahy v předklonu, určitě prostě ty všechny cviky, kde se dělá hodně sérií s těžkými váhami. Tak vlastně magnesko můžete mít v kostce, tady v pytlíku, anebo tekutý, je to jedno. Prostě abyste měli ty ručníky jako fakt sily, aby vám to nevyhrzelo. Je hodně důležitý každou tu sérii si ty ruce fakt napatlat, ne že s tím plesknete, jo. To je úplně největší kravina, protože pak to vdechnete a je to docela dost nezdravý to vdechovat. Vlastně to magnésko slouží k tomu, abyste měli pevnější ucho, fakt pevný ucho a aby vám činka nekluzal, protože věřte mi, že potom když jedete desátou sérku, tak už je to fakt sranda tu činku vůbec udržet a hlavně to už potom klouže a už jsou hlavně mozoly a je to s tím magnésky, je to fakt základ. Žádný rukavice, to je to.
Rukavice, to je kravina, to bych nebral. Ztrácíte vlastně takovej ten cit a vztah s tím železem. Kravina, já jsem to nosil, ale pak kravina. Mě nedoporučoval. Dále, další důležitá věc je určitě hudba. Sluchá. Hodně důležitá. Na těžký série. Jinak vás to motivuje vás to a nikdo vás přitom neruší, že jo? Nějaký keci, nemůžete poslouchat. Prostě soustředíte se jenom na cvika, jde to zase. A ještě hodně nejdůležitější věc, na kterou jsme zapomněli, tak necvičit to tenhle trénink sám. Nikdy to sám. Vždycky mít sparinga na tenhle trénink. Takže to asi z toho stíle partie všechno. Můžeme se vědět. Každopádně, až tohle video zveřejním, tak vám hodím do komentáře přímo třeba adresovou stránku, kde si ten trénink najdete, tam budete mi přímo napsaný dny, jo, co se kdy cvičí, jo, to tady nebudu teďka říkat. Teďka jsem vám chtěl říct tady s Kubou takový ten základ, co se hodí, jak tam začít, jakýma váhama, myslím, že tohle jsme řekli. A já vám hodím teda link na ten trénink a můžete to zkusit, je to fakt pecka. Přidá se všechno. Jdeme na to. Čus.